Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem po delší době je ve studiu Beta Svobodného rádia ex-velvyslanec, ex-politik, publicista, archeolog, historik, zkrátka renesanční osobnost, pan Jaroslav Bašta. Pane Bašto, vítejte a přeji dobrý večer. Dobrý večer vám i posluchačům. Vy jste napsal nedávno takový krásný článek, zdali nebudeme nakonec, lepší by nebylo kandidáty do sněmovny a vůbec do vlády losovat, nežli volit. A já na ten článek navážu, mně se to hrozně líbilo, protože víme, co se všechno děje ve světě i u nás. A zeptám se vás na váš názor na obejití sněmovny, která neprodloužila ten nouzový stav, na čež se obrátil premiér Babiš na hejtmany a ti ho jako požádali o to, aby to vyhlásil. Já nejsem ústavním právníkem, nikdy jsem se s takovým postojem nesetkal. Názory, co jsem četl, jsou rozporuplné. Jak to vidíte vy, tento krok, že se ten nouzový stav vyhlásil do konce února i přes nesouhlas sněmovny? Mně to připadá jako obejití nejvyššího zákonodárného institutu, který tady u nás máme. No tak za situace, ve které jsme, to není nic divného ani nového, že jo? Protože za to též lze považovat nakonec třeba výrok ústavního soudu. Taky. Ale já bych se k tomu vrátil. Tam je naprosto jednoznačné to, že opozice se jako rozhodla zaútočit na premiéra, neprodloužit nouzový stav a myslela si, že to zvládnou hejtmani, těch 14 lidí, kteří řídí kraje. Výsledek byl, že páni hejtmani se vyděsili, protože najednou jim došlo, co by je čekalo, a zjistili, že nemají vůbec žádné nebo velmi nedostatečné legislativní možnosti, jak něco prosazovat, koordinovat a tak dál. Takže jako nakonec po tom jednání došlo k takovému divnému kompromisu, kdy nakonec tatáž opozice, která předtím hlasovala o tom, že se v nouzový stav neprodlouží, tak o něj požádala. Je-li to v souladu s ústavou nebo ne, tam se ty názory samozřejmě liší, protože máme příliš mnoho právníků a takový typický jev v Čechách, to už od Rakouska, Uherska je, že když se sejdou dva právníci, tak na jeden problém mají minimálně tři právní názory. Takže to teď sledujeme taky. Já jsem se díval na zákon o bezpečnosti, který byl schvalován, tuším, že v 99. roce, kde se o těchto záležitostech mluví v paragrafech 4 a 5. Takže jsem pochopil, že premiér se bude odvolávat na to, že jeden nouzový stav skončil a on má možnost, nebo si myslí, že má možnost požádat o další, s tím, že teprve když ten další, o který požádal, skončí, tak musí žádat znovu, aby to schválila sněmovna. Je to způsob, jak tu sněmovnu obejít, ale jako uvidíme, jak nakonec se k tomu
vyjádří soudy, v tomhle případě možná ústavní soud. Ten, pokud vím, tak něco chystá příští pondělí ve vztahu k uzavřeným obchodům a dalším věcem, takže se zase asi něčeho dočkáme. K tomu ústavnímu soudu se samozřejmě vrátíme, ale ještě jedna věc. Měl tady být ve čtvrtek Tomio Okamura a volal, že on SPD schánělo okamžitě v pondělí, schánělo 41 podpisů na svolání mimořádné schůze sněmovny právě o činu premiéra Babiše a hejtmanů. Nelíbilo se jim také toho obcházení sněmovny, takže by se měla, podle informací, které jsem dostal dneska od Tomia Okamury, by se mělo konat právě ve čtvrtek mimořádné zasedání sněmovny s jedním jediným bodem, a to je onen prodloužení nouzového stavu do konce února přes hejtmany a obejití sněmovny. Myslíte ano. si, že by se tady, já to nevím, já další informace nemám. Za prvé teda mi říkal pan Okamura, že co se tam bude řešit, zatím drží pod pokličkou, takže, ale zeptám se vás jako zkušeného politika, není možné, že sněmovna by tady mohla vyjádřit nebo požadovat hlasování o důvěře vládě? Tak takováhle možnost samozřejmě existuje vždy. Je tam jenom jedna otázka, taková zásadní, jako nacházíme se v opravdu hluboké krizi, i kdyby nakonec došlo k hlasování o důvěře vládě a vláda to hlasování prohrála, tak bude v té sestavě, ve které je teď, pokud nebudou rezignovat ministři třeba za sociální demokracii nebo podobně, vládnout až do voleb. To, že protože termín voleb už byl vyhlášen, tak není možné, aby se ty volby urychlily, takže by nadále vládnul premiér Babiš s vládou, kterou by jako měla být udržovací až do těch voleb. A to za situace, kdy se nacházíme v jedné z nejhorších krizí od druhé světové války. Druhé světové války. Takže já nevím, zda takovéhle počínání je rozumné, protože ono způsobí dvě věci. Za prvé ještě více oslabí autoritu vlády, která je velmi nízko právě kvůli těm občas nesmyslným a kontroverzním nařízením, které prostě dávají lidi, kteří o životě a o tom, jak věci fungují, zřetelně nemají žádné tušení. Hmm. To je první moment. Druhý moment ovšem je, že ať už se bude dít cokoliv, tak pak bude mít premiér a jeho politické hnutí ANO obrovskou výmluvu, protože to bude moc svíst právě na tu opozici. A takže jako něco podobného by mu vytvořilo jisté alibi, to je první věc. Druhá věc ovšem je, jaký dopad by to mělo na fungování již tak nefunkčního státního aparátu. To je prostě v okamžiku, kdy jde doslova do písmene o lidské životy, tak pro naše politiky se stávají prioritou
volby, které budou za nějakých 8 měsíců. A kolik lidí do té doby umře, co všechno se stane, to je jim, zdá se, evidentně docela jedno. Tak oni vycházeli, pane Bašto, z toho, že tady se to vůbec v mainstreamu neobjevilo. Ale v Polsku vznikla podobná situace, takzvaná Gorlická výzva, která označila ten lockdown jako naprosto nefunkční v boji proti koronaviru, proti tomu covidu, protože Polsko, podobně jako Česká republika a další země světa, byli v lockdownech, byli lidi zavřený doma, nechodili do práce, byli zavřeny menší provozovny a tak dále. A namísto, aby se snižoval počet nakažených a počet nemocných, tak se to zvyšovalo. Takže nakonec na základě té Gorlické výzvy polský sejm zrušil ty lockdowny a nechal tam pouze v těch ohniscích uzavřené ty ohniska, jako my tady máme ty tři okresy. Ano, a nemyslíte si, že právě já když jsem četl, anebo když jsem hovořil s SPD o tom, proč oni zásadně jsou proti tomu nouzovému stavu, to k tomu se dostaneme, tak oni tvrdili, že právě už současná legislativa, pane Bašto, má možnost tyto ohniska ohraničit, aniž by byl vyhlášen nouzový stav. Ten nouzový stav podle SPD nahrával vládě a ta toho zneužívala neskutečným rozhazováním zbytečně vyhozených peněz bez jakékoliv kontroly sněmovny. Proto SPD už od, na rozdíl od jara, kdy podpořili lockdown, takže zjistili, že to nemá žádný význam a viděli, co vláda vyvádí, tak od té doby oni zásadně trvají na tom, aby se ten lockdown, ten nouzový stav zrušil. Ne lockdown, zrušil se nouzový stav, tak jak vy to vidíte? Tohle je otázka, která je asi z tohohle pohledu obtížně řešitelná. Protože je tedy pravda, že ten základní problém je v tom, že na rozdíl od jara loňského roku, kdy všichni chápali nebezpečí, které je, a poslouchali všechny nařízení, dodržovali je, že to se týkalo od toho nošení roušek až po to nakupování a prostě všechno. Vzpomeňte si jenom, jaká byla situace. A pak, když vláda se začala chovat nekonzistentně, podléhat různým tlakům, jako zavírala malé provozovny, nechala velké nadnárodní obchodní nebo obchodní centra, které patří nadnárodním společnostem nebo ne českým společnostem, tak lidi prostě ztratili důvěru v to, co ta vláda dělá, a došlo to tak, že jako dnes odmítají poslouchat i věci, které by nejspíš poslouchat měli a které by měly pomoct tomu, aby jsme se s tou nemocí nějak vypořádali. Pravda na druhou stranu je, že jako ty opatření nefungují, protože ten počet nakažených stoupá a nakonec, jak se ukazuje, tak jsme v tomto ohledu jako nejhorší v Evropě. A nefunguje vůbec nic, nefunguje ani to, že by se mělo očkovat, protože není čím. Nefungují ani to, že by následkem těch omezení, tak jako to bylo na jaře, když si vzpomenete, jak
myslím, že to byla Litovel, taky prostě uzavřeli. Ano, ano, a během dvou týdnů se tam situace normalizovala, tak takovéhle věci evidentně vůbec nefungují. Čelíme tomu, že jsou další mutace viru, které když nic jiného, tak se rychleji šíří, nevím, jaký mají dopad. Takže ta situace je velmi kritická a nejhorší na tom všem je, že prostě vláda ztratila kredit, ale když jsem se díval na tu argumentaci opozice, na to, jak s velkou slávou zrušili nouzový stav, aby pak jejich hejtmani, protože hejtmani jsou vesměs opoziční, šli žádat o to, aby se ten nouzový stav zase zavedl. Jo, takže tady, jako jestliže budeme mluvit o tom, že je tu nějaká pandemie, tak je tady pandemie blbost. To je teda. Navíc ještě, když se jednalo ve sněmovně o tom prodloužení nebo neprodloužení toho nouzového stavu, tak ještě předtím se sešel premiér Babiš se všemi, řekl bych, předsedy opozičních stran a opoziční strany tam navrhly ústy paní Markéty Pekarové Adamové z TOP 09, že pokud všechny opoziční strany budou souhlasit s prodloužením nouzového stavu, takže proti tomu nebude žádná z opozičních stran mít nic. Načež vystoupil předseda SPD, pan Okamura, s tím, že od 4. října, když byl poprvé vyhlášen ten nouzový stav, tak SPD konzistentně pokaždé pětkrát za tu dobu, protože to bylo šesté už teďka hlasování, tak hlasovala proti prodloužení toho nouzového stavu a vysvětlovala to tím, že je zbytečný, že se to dá řešit jiným způsobem. Načež ty ostatní opoziční strany, pane Bašto, kdyby to podpořili, no tak nouzový stav byl prodloužen a jediná, kdo by byla proti tomu, byla SPD. No, ano. Tak oni to hodili na Okamuru, že Okamura zavinil, že budou umírat lidi. Záv se vás ptám, proč tedy ty ostatní opoziční strany, které předtím hlasovali pro nouzový stav, plus minus někteří poslanci, ano, někteří ne, proč najednou čekali, jak se zachová SPD a když SPD řeklo, že zůstane v podstatě konzistentní ve svých postojích, no tak to neodhlasovali taky, když měli dostatek hlasů ve spojení s ANO. Mohli to odhlasovat, proč to neudělali? No, protože měli úplně jiné zájmy, než snahu o to pomoc vládě a pomoc občanům, že jo. Protože jako teď už máme prostě naši politici už vůbec neuvažují o tom, že jsou zodpovědní za stav tohoto státu, že jsou zodpovědní také za zdraví obyvatel a za životy občanů a životy vlastně jejich voličů, ale už jako uvažují pouze v těch intencích toho, jak z toho něco vytlouct, co by se hodilo v předvolební kampani, která už začala. A tady se jim prostě nabízely dvě věci. Za prvé podrazí premiéra a zneužijí a zaměří to
protože je třeba najít toho, kdo za to může. No tak jako vždycky za všechno, protože teď už není ta situace, kdy za všechno mohli komunisti, tak teď za všechno může SPD. To je věc, se kterou je třeba počítat. Je to takový, jsem si tak vzpomněl, že nás kdysi učili tu básničku o tom, jak šel tě Honza přes pole, dostal bytí. Říkal, je to své vole, dostal bytí. A tak to pokračuje dál, až to končí tím, že jako se hloupý Honzo, veselý se toč, byt být musíš, a tě aspoň proč. Proč? A to si myslím, že je jediný rozumný návod v této situaci, prostě stát si za svým, dávat jako pozitivní návrhy, jak věci řešit a vykašlat se na to, co o tom kdo říká. Ale to je záležitost, kterou by měla nejvíc ze všeho dělat vláda, která to nedělá, a jako problém každé opoziční strany je v tom, pokud není dostatečně silná, že tu politiku stejně ne, tu vládní politiku stejně neovlivní. Víte, co je zajímavé, to je další otázka na vás. V podstatě všechny těch pět hlasování od 4. října, protože už jsme takovou dobu v podstatě uzamčení, protože to je uzamčení, ano, tak ano. Vždycky podpořila KSČM. A oni podpořili i rozpočet za podmínky, že bude vyčleněno 10 miliard korun z kapitoly armády, a bude ano, převedeno na ministerstvo obrany na rezervu vlády, aby se mohly využít ty peníze například pro hrazení nákladů s tím covidem, s tím koronavirem. Jenomže premiér jim to polovinu už teďka v lednu hned vrátil Metnarovi, tedy ministerstvu obrany, a s tím, že tu druhou polovinu těch 5 miliard jim dá během února. Na Češ KSČM se namíchlo logicky a řeklo, tak my nepodpoříme prodloužení nouzového stavu. A moje otázka zní, pane Bašto, jestliže pětkrát prohlasoval premiér s tou koalicí ten prodloužený nouzový stav a teď zásluhou především KSČM nikoliv, proč se vůbec o KSČM nemluví, ale mluví se o opozici, o SPD? Proč se nehovoří, že koaliční partner, protože nebyla vypovězena koaliční dohoda o toleranci menšinové vlády, tak proč se nemluví o KSČM, že KSČM teď po pěti kladných hlasování hlasovala záporně? Nikde jsem o nich nečetl. A přitom to byla především jejich vina. Tam je to jako docela jednoduché. Prostě naši mainstreamoví novináři mají své instrukce a ty momentálně zní, jako svěďte to všechno na SPD. Jistě ano, protože já jsem hledal někde a nenašel. Další věc. Co říkáte na to? Já teda nevím, ale věřím tomu, že snad tady ještě bude fungovat demokratický základ, aspoň trochu. Pan ministr vnitra Hamáček tady připravuje takzvaný plán nebezpečí, nebo pandemický se tomu říká, který by de facto nejenom, že rušil soukromé vlastnictví, protože by mohl s ním nakládat, ale především se tam objevil paragraf, že by se mohli odkládat, pokud by byl přijat ten zákon, je to ústavní zákon tedy, odkládat ano. I volby, a to jak komunální, krajské, parlamentní i prezidentské, veškeré volby. Já se obávám,
že pan premiér, pan ministr vnitra Hamáček ví, že jim zvoní hrana, takže to tam nacpal po vzoru Švédska, švédských socialistů, kteří takhle vypustili dokonce celé jedny volby a vládli dvě volební období, přičemž to druhé volební období vládli bez zvolení. Nemyslíte si, že podobným postupem to směřuje Hamáček? Ano, tak jako zdá se, že nějaké takové zbožné přání tam bude. Jenom, že je to ústavní zákon a ten musí být schválen více jako 120 hlasy. Ano. Že, jako je to takové, já bych si řekl, že je to takový platonický pokus. Konec konců sociální demokracie zcela evidentně se rozhodla, že se stane mimo parlamentní stranou. Když jsem tak koukal, jak pan ministr zahraničí Petříček se rozhodl, že se stane předsedou sociální demokracie, vystřídá právě vicepremiéra Hamáčka v té předsednické funkci a bude, a to jako ve spojení se stranou Zelených, která mimo jiné nadiktovala to, že bude se sociální demokracií do koalice pouze v případě, že sociální demokraté nebudou spolupracovat s pravicovým ANO. Takže jako já mám pocit, že pokud se to odehraje, bude sjezd a pan Tomáš Petříček se stane předsedou sociální demokracie, tak nejstarší česká politická strana chvilku bude prožívat velmi krušné okamžiky, kdy tedy po 30 letech, nebo pardon, po víc jak 25 letech nebude mluvit do ani do vládnutí, ani nebude v poslanecké sněmovně. Mě zarazilo, že nejslabší, vy jste byl v diplomatických službách, tak tomu máte blízko. Já hodnotím jako laik fungování ministra zahraničí Petříčka jako nejhoršího ministra zahraničí, kterého jsme měli od 90. roku, a to i přesto, že jsem se domníval, že po Karlu Schwarzenbergovi už nemůže být nikdo horší. Ale pan Petříček, panečku, je rekordman, ten to dokázal. Tak myslíte si, že tento člověk, který je od A až do Z řízený zákulisním hráčem Pochem, že tento člověk by byl tím pravým, který by byl hrobařem ČSSD, anebo se tam najde někdo rozumnější, že se mu postaví? No, jako ale jako lepšího hrobaře nenajdu. No to ne, je to teda... Takže, a jako když ta situace je prostě taková, že směřování sociální demokracie vlastně určuje pražská organizace toho samého začátku. Ano. Kvůli ní se Tomáš Petříček stal ministrem zahraničí, když ano. Tedy prezident Miloš Zeman odmítl jmenovat pana Pocheho, kterého na to nominovali, a tak teď dojde k tomu, že by sociální demokraté si zvolili teda nové vedení, které by v případě, že by se jim povedlo překonat 5% hranici v podzimních volbách, by z nich udělalo právě kvůli těm Zeleným součást té
koalice, kterou dávají dohromady Piráti a Starostové a Nezávislí a ti další. Takže jako nerýsuje se to nejlépe. Nerýsuje. Zeptám se, vrátím se zpátky k ústavnímu soudu, protože jsme o té době nehovořili. Co říkáte na výrok ústavního soudu, který v podstatě 11 hlasy ústavních soudů z 15 zrušil část volebního zákona, zrušil ony dlouhotrvající normy pro vstup koalicím do sněmovny a de facto v průběhu volební kampaně totálně změnil podmínky na tom politickém kolbišti. Jak se díváte? A přitom ten zákon tam ležel od voleb 2017. Tak co tomu říkáte? Přesně tam ležel od 13. prosince 2017, kdy 21 senátorů většinou z těch tenkrát z těch stran, které s bídou překročily 5% hranici, to znamená KDU, ČSL, Topka a STAN, tak ti podali tuto stížnost. Pokud jde o to rozhodnutí ústavního soudu, tak tam nám mimo jiné ukázali, že prostě ústavní soud se odmítá řídit i svými vlastními rozhodnutími, protože jako ve všech civilizovaných zemích platí princip, že res judicata, to znamená, jestliže v něčem bylo jednou ústavním soudem rozhodnuto, tak prostě není možné, aby po nějaké době se k tomu vrátil a vydal přesně opačný rozsudek. A tohle se právě s tím volebním zákonem a s těmi napadenými paragrafy stalo. Takže to je a chystalo se to relativně dlouho, proto se domnívám, že pan prezident Zeman vyhlásil ty volby právě kvůli tomu, aby tomu zabránil. A oni jako bez ohledu na to, že už probíhá volební kampaně, tak prostě jako to je jako by to bylo ve sportu, kdy začnete hrát fotbal a oni vám pak řeknou, že teď platí pravidla pro kuželky nebo něco takového. Ano, bylo to něco neuvěřitelného. Ale pane Bašto, co se divíme? Podívejme se do zahraničí. Podívejme se na to, dneska celý svět jasně ví, že americký prezident Biden byl zvolen podvodným způsobem. Nebudem to rozebírat, ale byl. Vládne. A půjde cestou nositele Nobelovy ceny za mír Baracka Obamy, který, ač byl nositelem této ceny, tak rozpoutal 7 válek mimo území Spojených států. Donald Trump za svoje 4leté působení nerozpoutal ani jedinou a žádnou takovou cenu nedostal. A Barack, teda Joe Biden, jde přesně tím stylem, který prosazoval Barack Obama. Další věc, podívejte se na Itálii. Tam byl vládní puč, protože museli sundat ministra vnitra Matteo Salviniho, který byl legálně zvolen. Vláda byla slepená se stranami, které se předtím nemohly ani cejtit. To samozřejmě vyústilo v krizi. Ale co říkáte, pane Bašte, tomu, že tam mají premiéra, který neprošel volbami? Protože Super Mario, jak mu říkají, ten Draghi, ten byl bankéř, nikdy neprošel volbama. A přesto je premiérem, no to mě hlava nebere. Kam jsme se to, pane Bašto, dostali na tom světě? Je to ještě demokracie tady vůbec ve světě? Vládne demokracie, anebo už? Jsou politologové, kteří hovoří o tom,
že jsme již v období postdemokracie a že jako směřujeme k systému, který by se dal označit jako novodobý feudalismus nebo něco podobného. A ono to k tomu prostě směřuje. To je to pravidlo toho dvojího metru, že jo, kdy prostě ten pro někoho platí ten metr velmi přísný a jinému projde úplně všechno. Takže prostě nám ukazují dnes a denně, že co teda je dovoleno Bohovi, není dovoleno volovi a snaží se nám namluvit, že volové jsme my, občani, voliči. No, někdy se tak chováme. Já jako mám takový pocit, že po těchto zkušenostech snad tedy ty volby, které budou na podzim, dopadnou tak, že lidi budou volit podle svého rozumu, nikoliv podle toho, co jim budou říkat mluvící hlavy v České televizi. Víte, já mám z těch voleb, pane Vašto, strach, abych se vám přiznal. A já jsem nedávno dostal z Francie, jsem dostal SMS-ku od našeho posluchače, zdravím tímto, jestli nás poslouchá Žána z Nant, který mi napsal, jak je možné, že v České republice jsou Piráti tak populární u veřejnosti, když všude v Evropě občani už, nebo voliči už zjistili, co to je za bandu a jsou na okraji společnosti, nikdo je nevolí. Bylo to vidět v evropských volbách. Z celé západní Evropy se dostal člen Pirátské strany jeden jediný do Evropského parlamentu, ale z České republiky tři. A nebudu hovořit o tom, jací to byli kandidáti. Pane Vašto, co vede českého voliče k tomu, že volí Piráty, aspoň podle preferencí, kteří jsou pro migraci, kteří jsou pro zničení suverenity, naprosté suverenity českého státu, kteří jsou vyznavači velkého resetu, to znamená zničení soukromého majetku, sebrání svobody plateb v hotovosti, vyznávají tu, jak se to řekne, zkrátka ukradení úspor, toto všechno prosazují Piráti a přesto jsou takhle populární. Já tomu nerozumím. Já jsem četl dneska, pane Bašto, diskuze pod jedním článkem a já jsem se zhrozil, kolik těch lidí tam psalo, že nás Piráti, pan Bartoš, že nás z tohohle toho marastu, kterým jsme díky Babišovi, že nás vyvede. Co byste tomu řekl? No, jako možná, že by se to dalo nazvat sebevražedné tendence v politice. Protože víte, tam hraje roli to, že ty lidi postupují při tom výběru těch politických stran tak, jak je naučila reklama. Prostě někdo jim říká, že tato zubní pasta je ta nejlepší a oni tomu věří. Stejně tak jako mají pocit, že když budou kupovat to správné zboží a pít ty správné nápoje, které jim doporučují, o kterých jim říkají, že to z nich dělá ty správný lidi, že teda budou, že to budou frikulíně, že budou free, cool a in, tak... Frikulíně, ano, hezky se. Ano, takže prostě frikulíně budou volit Piráty, no, pak se budou divit. No, budou se šíleně divit, protože vemte si jenom už, co z nich vypadává. 70-letí lidé by nesměli mít podle nich řidičák, i když ti seniori
nejsou rizikovou skupinou. Já jsem se na to schválně díval. No. Jenom 2,7% nehod zaviní seniori 65+, ale celých 24,5% zaviní řidiči mezi 18 a 25 lety. A ty Piráti neříkají, sebereme řidičák těm mladým, ale těm starým. Chtějí nám sebrat nad 70 volební právo. No kam to chtějí dovést? Toto ty lidi nevidějí. No, Jakub, já bych řekl, že je dobré, když o tom lidi budou vědět a že si hlavně ti starší uvědomí, že hold, jako, co to bude znamenat, když by Piráti šli do vlády. A jako já pochybuji o tom, že by mezi lidma, kterým je 50 a víc, tak byli frikulíni. No, občas takže se tam najdou nějací. Nebo jich bude minimum. A bude to dáno jako asi intelektem nebo něčím podobným. Ale takže jako prostě tady by měl zafungovat put sebezáchovy a říct, jestli mi někdo takhle něčím vyhrožuje, tak ho volit nebudu. Na druhou stranu jako historik musím říct, že jako všichni, kteří zaváděli nějakou totalitu, tak se tím netajili. Že jo? Říkal to Lenin, říkal to Hitler, říkal to Mussolini a lidi buď jim za to tleskali, anebo nevěřili, že to myslí vážně. No tak tadyhle pro nás je asi z hlediska toho, co nás čeká, tak je třeba vysvětlovat, co ty Piráti chtějí a vysvětlovat všem, že jako to myslejí zatraceně vážně. A že my máme jedinou dobrou možnost nevolit někoho jiného. A teď si představte, že já jsem se bavil se svým spolužákem po telefonu a on docela fandí Pirátům, ne že by je přímo volil, ale fandí jim, že to je strana mladých lidí, progresivních a to, a že to toho šlápnou. A já jsem mu říkal, co prohlásil jejich předseda Bartoš, že je nemravné, aby důchodci žili v bytě 2+1, sami dva, když jim stačí jedna malá místnost, a že by buď měli mít tito důchodci tak vysoké nájmy a daně, aby to nedokázali zaplatit, a nebo aby si museli k sobě vzít na sdílené bydlení nejlépe chudáky migranty, kteří nemají kde přespávat. A víte, co mi na to řekl? No. Ty jsi se snad zvláznil, tohle to přece nemůže myslet nikdo vážně. A to jsme u toho. Ale to je to, co jste říkal, co jsem vám říkal. Ano, ano. A já jenom chci říct, že já jsem na to koukal tam, ale to už tady bylo, že jo, nadměrné metry. No ano, bylo to tam. A nucené, to jako zejména pak v 50. letech, že jo. Ano, pamatuju jako, ten. Kdy se velké byty dělily na menší, protože bylo přece nemravné, aby ti staří, tenkrát se teda vysvětlovalo, že teda ta buržoazie by měla jiné možnosti než ti mladí, progresivní a tak dál. Ano, přesně. Takže vždyť je to jako v podstatě stejný model a tenkrát je volili lidi taky, tak jako se můžou nechat jako obalamutit a volit teď Piráty a pak kroutit hlavou a už bude pozdě. Už bude pozdě. Takový další dotaz na vás. Tím, že byly zmanipulované volby ve Spojených státech,
byly údajně zmanipulované volby na Slovensku. Jsem už taky od slovenských posluchačů slyšel takové názory. Konec konců jsme to zažili v roce 2017 při posledních sněmovních volbách, že najednou vypadl internet, kde jsme sledovali ty nárůsty z jednotlivých okrsků. Domníváte se, že ty podzimní volby, pokud vůbec budou, že budou, no řekněme, cinknuté tak jenom trošku, anebo to bude totální drastický zvěrstvo jako ve Spojených státech? No tak jako k tomu, aby ty volby vypadaly úplně jinak než ty poslední, tak přispěl ústavní soud, který zrušil ty čtyři paragrafy. Ano. Teď si uvědomte, že je tu několik takových věcí, protože tím, jak prostě vysvětlovali, jak je nedemokratické a neústavní, když máme volební kraje, které mají rozdílnou velikost, takže na zisk jednoho mandátu je třeba v Praze zapotřebí 19 tisíc hlasů, zatímco v nejmenším nebo Libereckým nebo Karlovarským kraji skoro 40 tisíc hlasů. Takže teď to vypadá, že budeme mít zase jeden volební obvod, což by byla Česká republika jako celek. A budou, nevíme, jakým způsobem, a teď prostě nastává matematický problém, protože budete mít jako politické strany budou mít zisk volebních hlasů v procentech a pak bude třeba nějakým způsobem rozdělit v těch 200 těch 200 míst poslanecké sněmovně a kdo to nakonec a podle čeho se to nakonec bude dít. Jo, takže volby, pokud se politici nedohodnou na tom, jak by ty volby měly vypadat a jak jsem zjistil, tak v poslanecké sněmovně by se ještě dohodli, ale Senát bude každý rozumný návrh torpédovat, protože vlastně senátoři dosáhli svého. Tam platí ještě jedna věc, která tady už byla jednou, na kterou se zapomíná. To bylo v roce 2009, kdy právě po výroku ústavního soudu pana Rychetského? Ano, tak byly zrušeny již rozbíhající se volby, že jo? Ano. To byla ta stížnost těch dvou poslanců. Melčák a Pohanka. Ano, ano. Kterým se to nelíbilo. A pak nebyla poslanecká sněmovna a vlastně její roli a rozhodování převzal Senát. Hmm. Takže pak ta rozhodnutí toho Senátu, ta nová konečně zvolená poslanecká sněmovna musela dodatečně schvalovat a tak dál. Takže jako to nebezpečí, že ty volby nebudou v termínu a že nám bude vládnout Senát v tom složení, který tam máme, což je také vina nás voličů, ano. Protože k těm volbám nechodíme, takže pak jako takové lidi, jako je předseda Senátu, pan Tajvanec Vystrčil, tak jsou zvoleni nějakými 8000 hlasy. A je to druhý nejvyšší ústavní činitel. Ano. A je to druhý nejvyšší ústavní činitel. Přesně tak. No ale myslíte si,
že ty senátoři budou torpedovat veškeré návrhy, protože, a já jsem se zase s hrůzou dozvěděl, a chci se zeptat politiků, nebo zeptám se vás, nejedná se, ten volební zákon není ústavním zákonem. Stačí 101 poslanců, aby se ta novela schválila. Ale přitom, pokud ho Senát zbetuje, tak není možný opravný hlasování. Jako u ústavního zákona. Tak co to tady máme za bastarda, za zákony? Když to není ústavní zákon. No, ale proč se to týká voleb, tak jako tam má Senát a Senát v tomhle případě má vlastně možnost všechno torpédovat, až se ocitneme v situaci, kdy tedy nebudeme mít sněmovnu a tak dál. Ano, nebudu. Já už to vidím tak. Zeptám se vás, pane Bašto, myslíte si, že je reálné, že se nepřijme žádná novela toho volebního zákona, protože ji Senát bude torpedovat, a že skutečně dojde k tomu, že se ocitneme bez sněmovny pod nadvládou těch šílených zrůd, které jsme si bohužel jako národ zvolili do Senátu? No tohle nebezpečí jako minimálně teoreticky tady je. A vzhledem k tomu, že v roce 2009 už jsme to zažili, tak jako to existuje, že jo, tam je. A byl to masakr, musíme ještě říct, že to byl tehdy masakr z pozice toho Senátu. A dneska je ten Senát ještě jako horší. Má daleko tvrdší složení, jenom si prostě vemte, jak to bude vypadat, když budou rozhodovat lidi, jako je pan Fischer, že jo, Vystrčil, pan Drahoš, Hilscher, Smoljak, kteří teď jako v podstatě kromě mnoha slov toho moc nezmůžou, tak najednou by získali na větším významu. A já jsem na to koukal, protože jsem měl takový pocit, že pokud šlo o sněmovnu, tak tam se dokázali mimo jiné shodnout na tom, že teda 5% pro jakoukoliv koalici je opravdu jako poněkud nesmyslné, takže navrhovali nějaké snížení, já nevím, 7% členů a tak dál. No a jako hned a sněmovna se na tom téměř okamžitě shodla a se má to hned poslal pod vodu. Ano. Takže možná takhle to bude vypadat. Se vším. Ale jako pro nás do budoucna to bude znamenat to, že prostě ta druhá komora se zruší. Bude muset se zrušit. To nepůjde jinak. Jo, to, jako každá krize je k něčemu dobrá a prostě tahle krize, jestli ji dotáhnou do konce, tak jak to chtějí, tak to prostě pak skončí tím, že nám nezbyde nic jiného, než tady postupovat stejně, jako postupují Poláci nebo Maďaři. Ale teď mi řekněte, jakým způsobem my bychom museli jít, protože jestli si pamatujete, tak v tom roce 2009 tady už začaly první velké snahy zrušit Senát. No. A zaskotalo to na tom, že senátoři si sami sebe nezrušejí. Teď oni nemusí nic dělat, mají ze zákona povinnost minimálně jednou za čtvrt roku být na schůzi. To znamená, že 4x do roka mají schůzi, tu musí mít, jo, a jestli nechtějí dělat častěji, tak je nikdo nenutí, mají za to veliké peníze, cestovní kancelář, tak oni si přece ten Senát sami nezruší. Takže to tenkrát si pamatuju, tak říkali ti, co to chtěli, že to je v podstatě neřešitelný problém, protože kapři si sami rybník nevypustí. Jak z toho ven? Tak já mám pocit, že se
jsou státy, které rušily horní komoru parlamentu, a většinou to dopadlo tak právě kvůli tomu, aby nějakým způsobem uplatili, skorumpovali ty členy toho senátu. Ano, Švédové třeba. Tak jim navrhli, že budou brát ten senátorský plat až do smrti. Ano, to udělali Švédové a senátoři, protože jim nic jiného nešlo než o ty prachy, tak na to přistoupili. Je to tak, bylo to pořád lacinější, než si tady platit tenhle ten úplně zbytečný senát. Takže uvidíme, jak to všechno dopadne. Poslední krátká otázka, pane Vašto, úplně z jiného ranku. Chystáte se na jaře, až bude teplo, opět vyrazit na nějaké archeologické výzkumy? V loni jste něco objevili, to jste tady říkali. Chystáte se na nějaké? S kolegama z Plzeňského muzea už máme vytipováno pár lokalit, na které bude třeba se podívat, protože konec konců ty Čechy a hlavně západní Čechy tak moc archeologicky poznány nejsou a jako je až překvapivé, co všechno se v té poslední době u nás nachází. Takže jo, a navíc my jsme v tom loňském roce se jezdili dívat na některé velmi zajímavé archeologické výzkumy, které byly většinou v okolí Plzně a stálo to za to. Takže jako byl jsem příjemně překvapen, co všechno se našlo. Tak to jsem rád. Takže pane Bašto, my si teď dáme 4 hodinky přestávku a vy, vážení přátelé, můžete volat ve 8:45, kdy se opět uslyšíme po přestávce na známé telefonní číslo do studia Beta, tedy 731 720 756, a nebo psát na pana Baštu připomínky a dotazy. No a my si, pane Bašto, budeme o 8:45 povídat dál. Zůstaňte připojený. Jo, se tady zase uvidíme. Ano, uslyšíme. Tak jo. Tak. Zatím naschle. Máme po přestávce. Já volám pana Jaroslava Baštu. Slyšíme se? Slyšíme se. Takže jo. Ještě jednou dobrý večer. Dobrý večer. Tak a já bych se zeptal ještě na jeden problém, který nás tady možná bude trápit. A ten problém se jmenuje finance. Já jsem, pane Bašto, dneska četl, že paní Schillerová chce zvýšit sekeru z 320 na 500 miliard na další 500 milionů korun. Je vůbec možné, abychom se takovýmhle způsobem zadlužovali? Co to může pro nás v budoucnu znamenat? Vždyť to jednou budeme muset platit. No, tak jak vidíte, tak možné to je. Že jo, už, jestli se nemýlím, tak ta sekera z loňského roku je už taky docela slušná. Tahle na to navazuje a já mám takový dojem, že prostě oni, ti, kteří o tom rozhodují teď, případně to navrhují, tak snad ani nepočítají s tím, že by se to někdy nějak splácelo. To je, protože popravdě řečeno, to je věc, která je v Evropě úplně normální, tak třeba Německo nesplatilo své dluhy ani z první světové války, ani z druhé světové války. Takže jako já mám pocit, že prostě tady se naše ministryně financí chová, jako kdyby byla v sousedním státě. Já si pamatuju, že když byl premiérem pan Paroubek, tak když mu vyčítali deficitní rozpočet,
tak on povídal, no to jsou peníze, které se splácet nemusí. Tehdy sklidil od našich novinářů posměch a výsměch, urážky a tak dále. Ale ono to opravdu vypadá tak, že podívejme se na Spojené státy, teď ty už mají takový dluh, který nejsou schopni zaplatit. Nikdy ho nebudou schopni zaplatit a jede se dál. No, v našem případě je samozřejmě obrovská škoda to, že se najednou takhle masivně zadlužujeme, protože v rámci Evropy, Evropské unie patříme k zemím, které mají vlastně ten dluh nebo měli ten dluh minimální. Jo, z těch 27 států já mám pocit, že podle toho nízkého dluhu jsme byli někde do 5. místa. Takže asi opravdu. No tak já jsem se také dočetl, že nejhůř na tom fiskálně tedy je Itálie, ta je před krachem stejně jako Řecko, ale ono se k tomu přidává i Španělsko a další státy. Španělsko, ročně. Portugalsko, jako Francie také na tom není nejlépe. A takže jako prostě vytrvané z Atlantiku, takže Evropa s určitým zpožděním kopíruje vývoj ve Spojených státech a zdá se, že teď nás bude čekat i ten vývoj toho zadlužení. Máme tady další SMS-ku. Dobrý večer všem, Milan Stěrlicka. Tak už to proběhlo ve zprávách. ČSSD spadly preference pod 5%. Hamáčka chtějí vystřídat Petříčkem. Vždyť ten je potopí ještě rychleji. Připadá mi to, že ČSSD už není normální. Co vy na to, pánové? Ptá se Milan Stěrlicka. Už jsme se o tom bavili, tak ještě jednou. My jsme se o tom bavili a tady se prostě ukazuje, že v těch politických stranách touha pomoci dokáže zatemnit logické myšlení. Takže protože jako já bych tady nepodezříval pana ministra Petříčka, spíš bych podezříval pana Pocheho, který už si navyknul na to, že je taková šedá eminence, která bude z pozadí tou sociální demokracií manipulovat. Takže tak jako je, protože jeho vztahy s panem ministrem Petříčkem jsou dlouholeté. Pan ministr mu celou dobu, až do té doby, než se stal ministrem, dělal asistenta, byl mu podřízen a já mám pocit, že se mu podřizuje i teď. Takže tam je to spíš o tom, kdo tedy tuhle věc dělá. Jako v tomto případě, pokud jde o pana místopředsedu vlády a ministra vnitra Hamáčka, tak je dokázal zejména v tom loňském roce v některých momentech docela příjemně překvapit. Od pana ministra Petříčka to neočekávám. Pane Bašto, co říkáte na to, personální vyprahlost našich politických stran. Když se podíváme napříč, ODS má naprosto necharizmatického člověka v čele strany, pana Fialu, TOP 09, paní Pekarovou, no, to je něco podobného. O ČSSD jsme hovořili. Ano. KSČM, tam sedí pan Vojtěch Filip jak žába na prameni, protože nejenom ČSSD, ale i KSČM už
vypadají, že budou mít velké problémy získat 5% hlasů. Čím to je, pane Bašto, že náhle nám chybějí takový ti tahouni, jako byl Václav Klaus, Miloš Zeman, ale on byl takovým tahounem Jiří Paroubek, když se to tak vemel, tak byl takový buldozer. Jako předtím Josef Lux. Lux, že jo, ano, jsme, ano. Tak dál. No, je to mimo jiné tím, že za těch vlastně, když skončily 90. léta, tak do těch politických stran začaly přicházet lidi, kteří se tou politikou začali zabývat ještě na vysokých školách. To je příklad jak té sociální demokracie, tak té ODSky i těch dalších. A o politiku se téměř nezajímají lidi, kteří mají životní zkušenosti. A navíc to je vidět právě, to bylo vidět v rámci té sociální demokracie, jak to funguje. Prostě oni mají pocit, že politika je to, co se dělá uvnitř těch politických stran a že ty voliče jednou za ty 4 roky nějakým způsobem přesvědčí, že by měli volit zrovna je, ačkoliv i to jim jde čím dál tím hůř, že jo, skoro všem. Skoro všem. Takže ten problém je v tom, že prostě tenhle styl politiky, který je, tak už je naprosto vyprahlý. Ono, si uvědomte, že politika jako parlamentní demokracie ve svém zlatém věku, což teda bylo od druhé poloviny 19. století, tak se především opírala o masové členství. To je jenom příklad, proč je to tak vyprahlý. Podívejte se. Za první republiky bylo, když budu brát jenom české země, nebo tenkrát se rozlišovalo, jak volili lidé, kteří mluvili česky, a jak volili lidé, kteří mluvili německy. Tak bylo přibližně stejně voličů, jako je dnes, těch česky mluvících voličů, kolem 8 milionů. A víte, kolik z těch 8 milionů bylo členů politických stran? Nevím. 800 tisíc. 10% voličů. Dneska je to asi 80 tisíc. Že jo? Takže desetkrát míň. No a kde tam chcete hledat v tak malých partajích, kde chcete hledat ty lídry. Tak oni ty partaje a já si to pamatuju velice dobře od 90. let, že těm vůdcům tehdejším, když bylo vyčítáno, podívejte se, kolik mají stále tehdy komunisti hlasů, proto dostávali 13-14%, protože ti volili zodpovědně, tak oni tvrdili, že Česká republika, nebo tehdy v 90. letech Československo, by mělo jít stylem anglosaských zemí, kde jsou stabilní politické strany, takové silné, vždycky dvě proti sobě, které nemají členskou základnu, ale pouze příznivce a voliče. A právě ten boj, ta soutěž politická, že by měla směřovat na ty příznivce a na ty voliče. Myslíte si, že to je ta správná cesta, nebo je lepší cesta jít tím členstvím v té straně? No tak protože jako lidi o to členství v politických stranách
zájem nemají, tak ta cesta je, že v podstatě politická strana je cosi jako volební štáb a zároveň by měla ale zajišťovat tu intelektuální své intelektuální elity nebo shromažďovat lidi, kteří pak po případném volebním vítězství budou využitelní právě v exekutivě. Ale když se na to podíváte, tak podíváte se na to, jak to vypadá podle zákona o o státní službě a tak, jak teoreticky malé procento lidí se mění po každých volbách, tak prostě tohle přestává fungovat, že jo? A různé ty think tanky a další, tak to je záležitost, která slouží spíš k tomu, aby oligarchové mohli ty politické strany, pokud jsou vlivné, korumpovat. Takže je to jako demokracie prochází velmi obtížným, velmi obtížným obdobím, zejména pak zastupitelská demokracie, takže jistým způsobem jediná cesta, která by byla z toho, by bylo vrátit se k těm kořenům a zapojit do toho rozhodování co nejvíc lidí. Čili přímá demokracie je teoreticky možnost, jak tohle změnit a rozetnout. Přímou demokracii má v názvu hnutí Tomia Okamury, a on sám ještě za minulého kabinetu a za minulého volebního období dával několikrát, snad tam už 15krát říkal, že tam dával do sněmovny návrh na přijetí zákona o přímé volbě, tedy o referendu, ale i když to máme v ústavě od roku 1993 platné, že referendum, tak za celou tu dobu ta sněmovna to referendum odmítala přijmout. Ano. A když o tom hovořila, tak se vás ptám, pane Bašto, co říkáte na ty návrhy různých takových těch šílenců, jako byl pan Jiří Dienstbier mladší, který tam navrhl, co by senátor, zákon o referendu, v podstatě, že by se mohlo hlasovat o tom, že v létě je zima, v létě je horko, v zimě je zima a ve dne je světlo a v noci je tma. O ničem jiným tam by se nesmělo hlasovat. No na co nám to takovýhle referendum bude? No protože ho nechtějí, že jo. Ano. Tak nejlépe je vymezit ho tak, aby o něj nikdo neměl zájem. Protože se bojí lidí. Ale to je, jako uvědomte si, že to se dostáváme do stejné debaty, jako jsme se bavili o tom Senátu, jako těm lidem, kteří jsou momentálně u moci v těch politických stranách, tak jako ta situace vyhovuje a oni se budou bránit jakékoliv změně. Jo, protože ta tendence je jako naprosto jednoznačná, teď de facto potvrdil i ten ústavní soud tím zrušením těch 4 paragrafů. Tam jde o to, aby se jako dneska už úkolem politiky není to, o čem se mluvilo v těch 90. letech, že teda budou velké politické strany, které se budou u moci střídat. My se vracíme zpátky k tomu, že to bylo vidět na těch posledních volbách. Já jsem hned v prvním komentáři v 17. roce po těch volbách si z toho dělal legraci a říkal jsem, že ten výsledek vypadá tak,
že jsme měli Sněhurku, což bylo ANO, že jo, se svými 30% a 8 trpaslíků. Trpaslíků, ano, ano. Máme tady telefonát. Teď je, ale na druhou stranu zase, když jste se na to podíval, třeba v těch krajích, tak tam vůbec nezáleželo na tom, kdo vyhrál krajský. Ano, přesně tak. Tam, tam vždycky, bylo důležitý, kdo se dostal do té rady a oni to pak bez ohledu na mínění voličů, tak si to nějak jako de facto spytlíkovali, kdo bude vládnout. Vede to ke dvěma věcem, že jo, vede to vlastně k systémové politické korupci a vede to k menšímu zájmu voličů o volby, protože a ono to de facto fungovalo i v těch parlamentních volbách celkem často, protože jako je jedno, komu dají přednost, koho zvolejí, protože vždycky po těch volbách tu vládní koalici si sestavují politici bez ohledu na to, co si voliči myslí. Ano. Tak, dobrý večer, Pepo, slyšíme se? Slyšíme se, dobrý večer, vážený pane Kapale, zdravím skvělého hosta, váženého pana Baštu, dobrý večer. Dobrý já večer. Teď z jiného soudku trošku, u nás to je bordel, to víme, ale teď v Ruské federaci Lavrov prohlásil, že pokud na něj Evropská unie uvalí sankce, tak jsou připraveni vypovědět jakoby Evropské unii dohody a veškerou jako přerušit spolupráci s nima. Tak otázka zní, jaký dopad to bude mít na nás, pane Pašto. Děkuju, budu poslouchat. Naschledanou. No tak tam je, já mám pocit, že se tohle týká Bruselu, Evropské komise a jejího zastoupení, které je v Ruské federaci, nikoliv tedy dvoustranných vztahů s jednotlivými členskými státy. Jako je zajímavé, že všichni se cítí strašně pobouřeni tímhle prohlášením pana ministra Lavrova, ale že nový americký prezident Biden ledva nastoupil, tak snížil úroveň zastoupení, diplomatického zastoupení Evropské unie ve Spojených státech na úroveň ostatních mezinárodních organizací. Čili ti úředníci, kteří tam do té doby vystupovali jako diplomaté, tak vlastně jsou jenom úředníci bez diplomatického statutu. A nic se nedělo. Takže, ale na druhou stranu je jako tohle prohlášení pana ministra Lavrova svědčí o tom, že prostě Rusové tu větu, kterou metl panu eurokomisaři Borrellovi do tváře, že Evropská unie je nespolehlivý partner, tak myslí vážně, svědčí to mimo jiné o tom, že prostě do takových věcí, jako jestli nějakého defraudanta smějí zavřít nebo ne, si mluvit nenechají. Máme tady SMS-ku. Dobrý večer, pánové. Lidé v mém okolí jsou přesvědčení, že případná koalice Piráti a STAN nás přivedou na cestu prosperity. Co na to říci? Díky, Michal z Brna. No tak jako koalice Piráti a STAN, tak může mít několik docela zajímavých dopadů. Že jo. Tady ono je vždycky dobré se koukat nejenom na to, co kdo slibuje, ale také třeba na to, jak kdo něco dělá. A když chcete vědět něco o Pirátech, tak se podívejte na Prahu.
Takže jako co se povedlo Pirátům v Praze? Začali ničit dopravu. Teď se podívejte na to, co dělají naprosto plánovitě ve středu města, kdy zužijou silnice, to je to hezky, jak je ta, jsou ty kavárenské stolky vlastně v jízdní dráze, že jo. Tuhle jsem koukal, když jsem jel, tak se jim povedlo na Klárově, kde vždycky byly vedle tramvajového ostrůvku dva pruhy pro auta, tak to zúžit na jeden, takže až skončí covid a začne normální život, tak prostě střed Prahy bude totálně zasekaný a i na páteřních komunikacích udělali cyklostezky, konec konců, protože oni jsou proti automobilismu, tak jako všichni budeme jezdit na kolech, anebo chodit pěšky, případně ani to ne, že jo. Budou a jako budou poslouchat Brusel a začnou s tím, čemu jsme se až doposud úspěšně vyhýbali, to je postupná výměna obyvatelstva za migranty z Afriky, přední Blízkého východu, z Asie. Jako oni jsou pro to, abychom tedy je přijímali, mluví o tom. Další věc, kterou budou prosazovat, tak je samozřejmě sdílená ekonomika. Mm. Ale prostě pro mě, který už přeci jenom něco pamatuje, tak tohle prostě poněkud zavání Maovou kulturní revolucí, když začali s tím ještě předtím, než k ní došlo, tak zahájili velký skok vpřed, kdy se prostě rozhodli, že lidi nemají mít soukromí a že všechno mají sdílet. Ano, to přesně tím směrem jdou Piráti. No. Takže jo, jako prosperovat tady možná budou drogoví gengy, protože pokud sem přitáhnou ty migranty z těch oblastí, tak prostě první ekonomika, kterou se začnou zabývat docela vážně, tak budou ty drogy, tak jak to vidíme v Berlíně, ve Stockholmu, no, ale konec konců i v Praze. Dneska i v Praze. A konec konců i v Praze. Tak další SMS-ka. Zdravím vás, pánové. Otázka ohledně Pocheho. Pokud se loď potápí, je šedá eminence na stejný úrovni asi jako Pepek Vyskoč. Nemám pravdu? Ptá se Václav. Ale no tak jako víte, ona přece jenom sociální demokracie je přes všechny dluhy a to další relativně bohatá strana, to za prvé, za druhý, jako já mám pocit, že lidi typu pana Pocheho si nepřipustí, že by ta parta, kterou řídějí, mohla zůstat pod těma 5%, takže jako to je na jedné straně, na druhé straně, jestliže tam posadí velmi populárního pana Petříčka, tak jako toho cíle, aby nejstarší česká politická strana vypadla z parlamentu, dosáhne. Ano, ano, to je nejlepší zkratka. Jako teď, tady je to nejlépe vidět na tom, že oni se sice takhle kasají, ale když byly komunální volby v Praze, tak
se na radnici nedostal žádný sociální demokrat. A jestli se nepletu, tak pan Petříček, který kandidoval v těch komunálních volbách ještě teda předtím, než se stal ministrem, tak dostal nějaký 2-3%, já už si to nepamatuju, ale prostě tolik, že se nedostal ani na tu Prahu 7. Ano, ani na tu. Tak další dotaz. Dobrý večer, vážení pánové. Co říkáte na to, podle všeho, současný podivný stav prosazený hejtmany podle všeho slouží hlavně k zběsilému schvalování pochybných zákonů a jejich úprav, jako úprava schodku rozpočtu. Hamáčku v diktátorský a nejspíš i další lahoutky budou. S pozdravem Jirka z Pardubic. Tak do, pane Bašto. No samozřejmě, že takové věci, jako je nouzový stav a podobné z okolnosti, které poněkud omezují míru demokracie, tak jsou lákavé pro ty, kteří jsou u moci, protože oni tím pádem mohou získat nějaké výhody, které by za normální situace neměly. A to je to nebezpečí toho, pokud podobné poměry trvají příliš dlouho, protože prostě ta úroveň demokracie v té společnosti, to chování se sníží a pak věci, které předtím se zdály nepředstavitelné, tak najednou budou akceptovatelné a než se rozkoukáme, tak budeme žít v režimu, který nám starším bude připomínat to, co jsme zažili před rokem 89. A jako myslím si, že ta pirátská verze toho bude připomínat to, co jsme četli v 50. letech. A jinak tady na ten dotaz bych řekl aspoň, že co se týče financování a placení, tak v nouzovém stavu se vláda nemusí s nikým v podstatě zabývat. Jo? Zkrátka si to udělá a sněmovně do toho nic není. Proto se to nelíbí SPD. Ale co se týče přijímání zákonů, tak tam nouzový stav tam, nouzový stav sem, ať je nebo není, ten zákon musí zkrátka schválit sněmovna. I když je nouzový stav, tak zákony nemůže vydávat vláda sama, to by musela vydávat dekrety. Je no, to, pane Bašto? Což k tomu by jako možná docela rádi sahli, ale netroufají si. Netroufají si, že jo? A co se týče těch zákonů, například ten zákon o pandemii, nebo stavu nebezpečí, jak se snaží prosadit Hamáček, tak já jsem přesvědčen o tom, že nemá šanci projít sněmovnou. To by museli být blázni ti poslanci a to nejsou. No, ne, tak to je zatím, no ovšem, no i když ta sněmovna nebude, tak Senát nemůže přijímat ústavní zákony. Nemůže. Takže to je dobrý. Ano, Senát nemůže přijímat ústavní zákony. Tak právě proto, když to tady když bylo... Když tu sněmovnu dočasně nahrazuje, ano, že ano. Nesmí přijímat volební zákony, nesmí přijímat ústavní zákony a ještě pár dalších omezení tam je. Tam je. Tak, přeji hezký večer do studia a moc zdravím pana Baštu. Nedávno jsem ho slyšel na Českém rozhlasu Plus na téma Navalný. A zaujala mě tam odpověď jeho oponenta, který vysvětloval zájem mladých lidí o demonstrace proti prezidentu Putinovi tím, že místo boršče chtějí kupovat hamburgery. Pokud to nebylo řečeno jako žert, není to přece jen trošku málo? Děkuji za odpověď a jo. Komentář Petr ze Žďáru. Já, jak jsme se o tom bavili, tak jsem to rozebíral, ono, pokud jde o tu
o ty mladé lidi, tak tam je jeden problém. To se týká všech lidí, tak jako do těch 40 let. Když dospěli, začali se zajímat o politiku a věci, tak byl prezidentem Putin. A 21 let je prezidentem Putin. Hmm. A oni nemají ten zážitek, který měli jejich rodiče. Protože když v tom roce 2000 se Vladimír Putin stal prezidentem Ruské federace, tak Rusko na tom bylo ekonomicky strašlivě špatně. Hmm, po Jelcinovi. A, po Jelcinovi. A během těch dalších let se jenom ty platy zvedly snad 12krát. Jo, nebo na 12 násobek toho, co bylo na začátku. Pro ty mladé teď je problém v tom, že ty platy teď to nejde tak nahoru, ale stagnuje to z mnoha různých důvodů, včetně těch sankcí, že jo, a dalších. A teď ještě toho koronaviru a takovýchhle věcí. Ale pravda na druhou stranu je, že jako mladí mají vždycky tendenci se nějakým způsobem vymezovat proti té starší generaci. Takže to možná byl důvod, proč se někteří objevili na těch demonstracích. Na druhou stranu, když se podíváte na ta čísla, kolik jich tam přišlo, tak jako na ruské poměry je to velmi málo. Je to tak a navíc je známé, že to dostávají zaplacené, už to dostávali ty demonstranti v Kyjevě při Majdanu, dostávali to zaplacené na Slovensku, když svrhli Fica, a jsou to pořád stejní lidé, kteří cestují. To jsou profesionální demonstranti, kteří protestují proti tomu, co jim je nařízeno za peníze. Bylo to vidět teď, jak tady byly těch milion chvílek a tyhle ty demonstrace, tak si někdo, byl to konkrétně, mám dojem, že Michal Semín, tak napsal, že si dal práci a zjistil, že před těmi demonstracemi ohlášenými byly naplněné pražské hotely právě těmi mladými lidmi, kteří sem z Evropy všude jezdí demonstrovat. Takže já jsem přesvědčený, pane Bašto, že i ti demonstranti za Navalného jsou zaplaceni a jim to jinak putna. No tak v tomhle případě, pokud jde o ty organizátory, tak se na tohle téma především ruské ministerstvo zahraničních věcí vyjádřilo naprosto jednoznačně. Navíc třeba oni tam mají ten zákon o těch zahraničních agentech, ano. Takže kdykoliv se píše o tom fondu boje proti korupci, který patří k Navalnému, tak vždycky je tam připojeno, že je teda označeno jako zahraniční agent. Ano. Ale fakt je, že tuhle neděli 14. přestože předtím ten Volkov řekl, že žádné demonstrace nebudou, až bude lepší čas, tak pak vyzval, aby teda šli demonstrovat rozsvěcováním nějakých světel a takovýchhle věci. A dopadlo to z hlediska té účasti jako velmi, velmi smutně. Bylo to pár desítek lidí. Já jsem to viděl právě, ty fotky tam, kolik jich tam bylo. Bylo to opravdu na 12-milionovou Moskvu, tam bylo pár lidí. Mám tady další dotaz. Dobrý večer. Pane Bašto, co říkáte na snahy, neustále snahy o zrušení Benešových dekretů?
Teď se o nich jednalo naposledy bez nás na Slovensku s maďarskou stranou. Jak se díváte vy na nebezpečí zrušení Benešových dekretů, které leží západním, především sudeťákům, hrozně dlouho a hluboko v žaludku? Ptá se posluchač Jarda. No, tady je třeba říct, že Benešovy dekrety tlakem zvenku nikdo zrušit nemůže. Ani těmi žalobami, které měli nějací, protože tam to byl maďarsko-slovenský spor, ano, a podobně. Ale je tady jedno nebezpečí, jako v okamžiku, kdy zvolíme takové strany, které milují Českou republiku, jako je třeba TOP 09 nebo Piráti nebo KDU ČSL a konec konců jako i někteří politici sociální demokracie v tom vynikali, tak tady můžeme mít garnituru, která může udělat to, co chtějí ty sudetoněmecké organizace. Nikdo to nemůže zrušit zvenku, ale my sami to udělat můžeme. A o to se hraje. Aby se tam dostali lidi, kteří budou mít tenhle politický názor a prostě a ta mediální příprava je jasná, jako o tom, co se dělo za války, se nemluví, ale o tom, co se dělo po válce, tak jsme informováni do posledního mrtvého, že jo, a jsme ve filmech a ve všem dalším prostě jsou Češi označováni za zrádné bestie a já nevím. Ano. A točí to čeští režiséři. A točí to čeští režiséři. No a tak si prostě představte, že tenhle názor budou mít politici, kteří budou mít moc, aby to mohli zrušit a oni to rádi udělají. Mám tady další dotaz. Dobrý večer. Zdravím pana Kapala i pana Baštu. Pane Bašto, co říkáte na to, že nám byl v restitucích odebrána Hora Říp a věnována rodině Lobkoviců, píše paní Marie. No, jako to je něco jako naprosto neuvěřitelného. Ale zároveň je to znamení doby. Jestli se nepletu, tak on jim ten Lobkovicům Říp nikdy nepatřil. To byly nějaké náhradní restituce. Takže by bylo zapotřebí jako se optat těch úředníků, kteří to udělali, proč to udělali a podívat se na to, co všechno zatím bylo. Ono to teda je platný od roku 2009. Tehdy to proběhlo naprosto bez jakéhokoliv zájmu novinářů. Zkrátka se to člověk nebyl schopen dozvědět. Já jsem to nevěděl vůbec. Já taky ne. A když jsem se to dozvěděl, tak jsem byl pobouřen. A co říkáte tomu, tak oni jsou tady dvě větve těch Lobkoviců. Jedné ty větvy těm vrátili v podstatě Mělnický zámek a nějaký vinice. A pak je tady druhá větev Lobkoviců a ty jsou v té Americe a těm vrátili právě zase nějaký zámek Nelahozevsi a nějaké polnosti a zřejmě jako náhradní i ten kopec i tu horu Říp. Ano. Ale co říkáte na to, že ta Margaret Lobkovicová z té Ameriky nabídla to Ústeckému kraji, a Ústecký kraj řekl, že za symbolickou korunu by to převedla do svého majetku zpátky, tu horu Říp. No ale to ona nechce, ona za to chce 23 milionů. Dostala to zadarmo. Ano. No, jako je to, vidíte,
jak se zachází se symboly české státnosti. Přesně tak, ano, ano. Ale tady by mě zajímalo opravdu, který úředník to takhle vydal, jestli to opravdu bylo jako náhradní území, protože já si to nedovedu představit, že by takovou ikonickou horu, jako je hora Říp, která je legendárně spjatá se vznikem vůbec Čechů, takže by někdo dal nějaké Američance. Já si to, pane Bašto, vůbec nedokážu ani představit, proto jsem z toho byl tak vyvalený. No, jako problém je v tom, že prostě u nás nefungují v tomto ohledu novináři. Že? Ano, nefungují. Ono se to nebo asi dělalo tak... fungují naopak pro ty restituce. Ano, ale oni to zřejmě tak tutlali, aby se to vůbec nedostalo ven, jo, protože to je opravdu, když to se nedalo vypátat. Koho by to napadlo? Mně by to ani nenapadlo, že by nám nepatřila hora Říp. To je... Ano. To je neskutečné. Aspoň vidíte, já jsem teda od začátku nesouhlasil s restitucemi a vyvrcholil to těma církevníma, ale to je na jiný pořad. Pane Bašto, máme ještě tady vám poslední telefonát a budeme končit. Dobrý večer. Dobrý večer, pánové, já vás zdravím. Já jsem slyšela teď tady tu moudrost už minule. A jenom bych chtěla říct, nemyslíte, že bychom jim místo restitucí mohli dát Strakovu akademii ze vším všudy? Já bych byl pro. Možná se probudíme a nebudeme mít ani ten Karlštejn, že jo? Ano. Takže by možná se dalo výměnou za to ta Straková akademie, ale i s živým mobiliářem. To by byla věc. Já vám řeknu jenom jednu věc. Nashledanou. My nemáme i sosazenstvem, ano. A my nemáme Karlštejn už. On je pronajat na 100 let, byl pronajat na 99 let Němcům. Takže my, Karlštejn, nemůžeme s ním nakládat. Já jsem byl taky rozčílený, to jsem věděl, že Karlštejn je pronajatý německé firmě, která ho provozuje, vydělává na to. A na 99 let, to mi taky hlava nebrala. Ano, ano. Takže máme po pořadu. Pane Bašto, já vám děkuju, že jste si na nás udělal čas. Je to vždycky příjemné popovídání. Za nějaký čas já se zase ozvu a ano. Doufám, že až bude jaro a bude teplo, takže se zase uvidíme osobně, protože on to je vždycky lepší. Ano, jako souhlasím, ono přes ten Skype to jde, ale není to ono. Není to ono, přesně tak. Takže pozdravujte ženu. A ty taky. A budeme se těšit, že se zase někdy uvidíme osobně. Ano, ano, až bude teplo. Tak jo, dobrou noc. Dobrou noc. Tak vážení přátelé, to byl pořad s panem Jaroslavem Baštou. No a já teď spustím písničku dalšímu studiu Svobodného rádia a teď se s vámi loučím a přeji vám dobrou noc.